Čau, Franto. Nazdár. Co ty tady? Pozveš mě na panáka? No, to nepůjde, já tam nic nemám. Já už nepiju, jsem abstinent, víš. Ale no tak, fanouši, přece mě nenecháš stát tady venku. To fakt nepůjde, já tě nemůžu vzít domů, já tam mám faraony. Jaký faraony? Faraon je mravenec asi 2 milimetry velký. To nebezpečný predátor, který roznáší choroby. Ti vleze za kaťata, končíš, ty vole. Si děláš prdel? Ne. Takový ty zrzavý, jo? No. Si dáme aspoň cígo, ne? Tak jo. Ale já nemám. Já taky ne. Tak nazdar.